Takže čau lidi, čakarakaka, jsem tady s Itrem. Ty debile jeden! O co ti jde? What's a go? Ne, čau lidi. Tak jo, Já zdravím vás. jsem hier Erdherren. No dobrý, říkejte mu Irt, prostě. No, zkráceně. Takže jsme na serveru, to vám řekne Irt. To je moc těžký. Já bych si musel vzpomenout. Jo, je to Eastnorks Economy. Economy, tak jo, tak se Eastnorks Economy a já už jsem tady byl dřív než Gorgy. A je tu takový ty základní věci, já bych řekl, že tu server má to, myslím, že 10 slotů a nejdřív bych si jako Gorgy, pojď, přečet bych si pravidla. já jsem tady, víš co, na rozdíl od Já někoho. vím, no. Tak budeš číst, jo, umíš číst líp. Tak jo, takže za prvé, hráč nesmí stavět vedle jiného pozemku, pokud to majitel pozemku nepovolí. Tyhle nemáš do mě. Hráč nesmí udělat resku přes stavbu jiného hráče. Hráč nestaví nebo nekope sloupy díry 1x1. Hráč negriefuje, žijou Gorgy. Ano, hráč slušně mluví a nespamuje. Tak určitě. Cheaty, hacky, IP ban. Hácky. No tohle už je VIPčko, ne, respektive pro adminy. Reklama na jiný server. Pojď sem. Tady je, kolik stojí vlastní plocha. Musí tu být zrovna protektor. Vy si označíte těma 2 pitomostma a on vám to protektne. Za určitou cenu. Ještě nevím, jak se tu vydělává. Já myslím, že je tady plugin jobs. A nejsi tím úplně jistý. Jo, jsou tady jobs. Jak se to zjišťuje? Jobs. Lomeno jobs, myslím, že info napiš. Jobs, Ne, tak jobs, prostě jobs napiš. No, takhle fakt ne-li. Jobs. A to ti napíše job to funguje tak, že... No, mě to udělalo jako... Ještě jednou to mě prašť, ještě jednou. Já do toho nepraštil. Kecáš. Ne, ty zabije. Co to zabíjí? Asi máš hlad? A hovno. Ještě 3. To je jedno, no, co je tady, to je jedno. tady. Tady jsou vajíčka, tady Gorgy vystříkává. Jo, určitě. A je spawn. A myslím, že tady někde, ne, tady ne. Tady. To je už ty bludiště, kámo. Když já to obcházím jak idiot. To jsou tady warpy, tady. No prostě jsou tady nějaký ty základní warpy, já si myslím, že se portnem na warpless. OK. Viď Gorgy. Warpless. Mám nějaký money? Money? Já mám 30 babek, a kolik mě bude stát sekirka? Dobrý, tak to si pojď přečíst, kamaráde. Kde seš? Tady. Zde si můžeš koupit sekeru. Zde si můžeš koupit kondom. Ano, kondom. Odmazí sami ho, what the fuck. Co to je? Oni si to tady neprotektli. No, to je jedno. Ne, já si myslím, že to je dobrý server. Jo, jdeme to natěžit. Ježíš, tak si těž, ty vole, já nejsem cikočka. Vidíte, tady máte různý druhy stromů. Lidi jsou dementi a nedotěžujou. Tamhle jsou stromy. Čum tam. Říkám ti, čum tam. Kam ty vole? Já nevidím. A ty zimní, ty debile. Jo. No tak tam jsou zimní stromy, tady jsou břízy, tamhle jsou klasický stromy a ještě někde by tu teoreticky měly být jungle stromy, ale tím si nejsem jistý. Tak a ty pojďte těžit tak půl staku dřeva, to by mohlo stačit. Tak jo. Ještě A pomalý. dotěžuj ty stromy. Dotěžuj? Tak je to pak hopnu. OK. Ach jo, to je nuda, nestáš začátky. Myslíš, že má někdo rád? Jo, třeba krafák. Ježiši, to je dement. Pardon. To se říká, nemluví se zprostě a tady tom serveru. Držuvu. Čakakarante. Čakarakaka. Běžím. Vyzkoušejte také náš Counter-Strike server. Seru na vás. Prominujte, seru na vás. Vidíte? Jo, tak jsme tady 4 teďka. Jsem tady já, Gorgy a kdo ještě? Zdalosta, Firdeny. A Zdalosta, no. A jaký Eater, to neznám, tyjo, kdo to je. Já neznám ani jednoho, takhle ti to řeknu. Ježíš, ty jsi čurák! Proč? Počkej, ty dostaneš jednou. No, naštěstí, že s tím nechodím do třídy. No, počkej, zítra ve škole, počkej. Zítra je sobota, je dobrý. Háček, no, máte jedno. Dominiku?
Dominik, to mi něco říká. To mi taky říká, znám jenom jednoho teda, jako znám jich hodně, ale jako jednoho fakt dobrý. Trošku jako čaká karant, ale budíš. OK. Kolik máš dřeva? Já mám 17. 18. A jsi čurák, já mám 16 a jedno mi upadlo. Já to překraftím a vytvoři workbench a... Či jsou tady tento nonci. Hej, počkej. Ježiš, tady je voda, tady je voda, tady je voda, tady je voda. Čau. A je tam šutr, je tam šutr, To je tam šutr. Ne, no. Máš tady schody? Ne, to je dobrý. Ty debile. Tyhle schody mi fakt moc nepomůžou. Jaký chceš? No, jak si došla hlína. Hoď mi hlínu. Máš jí dole. No ty vole, to jsi mi pomohl teda. No počkejte, já se tady dostanu z tíhle džuzny, ty vole, jak mě tam je. Do prdele, seru na to. Nebavíš mě, ty čaká karante! Hoci vlomeno warp, vole. Les. Nedík, já tě nenajdu, tedy náček. Budem si psát? Ne, nebudem. Zuberante. Čaká karante. Hej, ty A hlína se kope. tady je všude voda, ty vole. What the fuck? No to ti došlo, já nevím, co je to. Počkej, myslíš, že tady Ale- bude nějaký důl? Lomeno warp. Důl. Tak už mi začal Hungry Bar. Jo, a jo, Chceš na a jo, ty vole, já už mám jenom 4 masa. Myslím, že Varplom, nebo tak. Warp. Lom. Mrknu, Menu. Takovýho. Warp důl. Já se jdu mrknout na spawnu, ty si zatím těž dřevo. Počkej, já ti dám dřevo. A já jim to tady rozgrifu, kámo. Ale říkal se negriefit. No to je jedno, tohle se nepočítá. Není to protektní. Tak co, jejich chyba, nemají co to. Ty vole, protektuj si každou debilou. No, tady máš dřevo, já jdu zjistit ty varpy. Kam jsi hodil to dřevo? Jo, dík. To je tebe. Tak já, jo, zjistit ty warpy. A natěžíme nějaký kobl a vytvoříme krumpáč a sekerku. No mi něco udělej. Chtěl bys, viď? My pak dneska asi ještě budeme točit s tím debilkem Jarsakem, nebo jak on se jmenuje. Čarsák, ale když mu řekneš napiš si před to Joe, tak ještě zvolá divně čumí. Já taky. J? No, Čarsák. Což seš to za exota? Je to Jarsak, ty vole. Ale on říká, že, A má- ne, on říká, že to je Čarsák, tak já mu říkám, že si před to napíše Joe. Hej, prej, Diaples. To jsou největší retardanti, ty vole. Dia. Já bych chtěl taky dia, ty vole. Ale hovno dostanu. Tak ne, no. Jo, tady jsou ty warpy. Tady je Nether portál ještě na spawnu. Tak máme tu Warp XP, Mob Arena, Warp End, Musíme v arénu, ne? Warp XP, Warp End, Warp Ples a Warp Nether, jinak nic. To je ples. Co? Já se jdu podívat na Warp XP. Lomeno, warp, ples. Nic se nikam neportuj. Ej, hustý. Ej. Prdele, takový lagy. Pardon, že jsem zprostý. Tak tady je hezká taková mob arena. Když nechápu, k čemu má sloužit. Lol. Zem, Já jsem, tady jsou žádný monstra. Co to je? Pavouci. Jako to je mám takhle pustit, nebo co? Jo, takhle. Pojď na Warp XP. jo, jasný. To musíš... To je luxusní. Já tady to člítám, víš? Já tady zapojil ten. Ježiš, to je pomalý, když nemám sekerku. Hej, shit. Jo, dobrý, trochu lag. Warp. XP? Jo. Pojďme hezky za pavoučkama, pojď, já se jdu nechat zabít. Já tady máš meč? Kuju! A jdeme na ty čakakaranty, tak co chceš, zombíky? Jo, zombíky. Já bych šel na to. Zombíky. Ne, to jsou jsou kosti. Ne. To je magma, vole, tatu ser. Pavoučci, tak jdeme, ne, ty jsou cave na ty seru. Hodil jsem ti plnění. Tak určitě, pavoučku. Já ty čakakarante, do něj. Na férovku pojď, kámo. Je tady strašná tma. Já mluvím, že my nemůžeme ven. Trochu fail, kámo. Čakakarant.
pojď to dáme. Počkej, já to rozkopu, to nebudou být určitě zagrifovaný. Nebo ta... No to by se zdivil. A do ty čakakarán. Umřel jsem. Ty jsi lovka. Tak jo. Na ty držbu. Kde to přidává levely, kámo. Tady. Ne? Já nemůžu dělat back, ty vole, to je špatný. Já jdu za tebou. Jdu dělat čakakaranta. Jo. Kde jsou ty děvky? Já, víš, že mi teď, že docela jako slušně kopíruju meta. Jo, no, jak jsi viděl, ale to je dobrý. To je jako ty tím svým vozapem. Ale já to neříkal hodně dlouho. A to je jedno. A do prdele, tady těch zombíků. Kde seš? U zombíků. Je to hrozně moc. To je magma. Save. A jsou tu skeletoni. Já tě chci natočit, tak tady zabíjíš. Ty jsi u skeletů? Jo, au. Otevři mi sakra, nebo si mi Dělej, otevřít. Dělej! Později. Tě by mě zabili. Mě taky ty trotle. Tak jo, to bylo hodně trapný. To byl hodně trapný fail. Kouknem se To je tady, vždycky. co tady mají hezkýho. Jak Hovno. baráčky tady vidím. No a líbí se mi tam ta hlavní budova, to je pěkná. Jo, tak tohle je spawn. Počkej, natoč mě. Počkej, kde seš, natoč mě. Čej, dej si F1. No. Pojď dolů, dej si Mám. F1, takhle se koukej. Koukej se na mě. Climbing Mount Everest. Už mě to nebaví, já jdu po schodech. OK, F1, hop, zpátky. Škoda, že to není PvPčko. Ty jsi hezky letěl. Jdem se podívat do té velké budovy, pojď. Velký budovy, tak jo. Patrick! Tak, ne to. Au. Lak. What's that? Shork, jo, Shork. Ne, to je Shork. Já myslím, že to je šok, ty vole. To je X. Snorks. Vidím, vole. Snorks, nebo tak něco prostě. Jo, to je název toho serveru. Vole. Hej, kámo, Cvák. mě strašně spadly FPS, nevím čím to je. Mě celou dobu. Jenže já mám kompa, Ty nekompa. vole, celou dobu jedu na 35, ale jedu jenom na 15, co to je? Já jdu na kolik je, tak na 10, no na 12, pozor. Já to zabít někam. Dej loveno, Warp XP. No tak tam bude sranda. Otevřeš mi, jasný? Kde seš? Forti se. Tebou, Jo. blbečku. Je moje Ne, věci. to jsou moje věci. Pozdě. Ne, na zombíky. Tak počkej, já mám věci. Mně stačí meč. Si vyrob. No pítle. Tady nebude dát určitě z toho, jsem věděl, že tady přesně nebude dát crafting. Čau. Do prdele. Já ukáž ty svině. Já jdu někam nahoru. Ty vyčistím. Břízou. To bude skill. Smízou. Jau. Čau. This is my swag. Hej, tu není já skeleton. Jo, jasný, ono, jak je to to, jak je to. Hej, jak dlouho natáčíme? Já nevím. Tak když tak rozstříháš. Máš nůžky? Ne. Když. Já mám Sony Vegas, ty trotle. Ale už se to vedle FPSka. Ty vole, teďka Pozor! mě tady serou. Pozor, mám 2 jabka. Chytě tady vyžírám všechny. Vlátím tě tyčí. Vyšel mi meč. Tak tady toho serveru by to bylo asi vše, co? Ne. Ne jo. No podívejte, jestli se dá ještě něco ukázat. Jo, to je ta druhá věc. Ještě vysvětlit hlavní plugin tohohle serveru Jo, tak asi. to vysvětli.
plugin Economy a to je v podstatě práce. Myslím, že použijete příkaz jobs join a dáte si práci. Myslím, že... A já jsem si teďka zvolil práci miner. Myslím, že tady jobs join wood, cutter, cutter, ne, tak ne. Ale prostě si najděte, pokud to opravdu potřebujete vědět, na internetě, když si zadáte Minecraft Economy plugin, tak byste vám teoreticky měli najít ty klasické rezulty. No a ty vám v podstatě vydělávají peníze. Jak jste nemohli vidět u Gorgiho, peníze mi taky vydělává to, že jsem zabíjal hodně zombíků. Takže já vám teďka řeknu, kolik jsem přesně vydělal. Já vydělal 238 115, dolarů. to jich $50. Aha. No a já si myslím, že tohle bude No, vše, vy? asi jo, no. A teďka víš, co bude super? Až zjistím, že jsem si na Frapsu nezaškrt nahrávání zvuku. Tak čau lidi.